Menza je mezinárodní společenská organizace nadprůměrně inteligentních lidí bez rozdílu rasy a vyznání. Základ organizace tvoří nadnárodní Menza International. Pod jejím dozorem pak vznikají další menzy, jako je například Menza České republiky. Cílem Menzy je využití inteligence ve prospěch lidstva. Jedná se zejména o podporu výzkumu vlastností, znaků i využití inteligence jako takové. Testování s Menzou České republiky proběhlo 23. ledna v prostoru Českokrumlovského gymnázia. Studenti gymnázia i široká veřejnost měli možnost otestovat své IQ. Tomu, kdo přesáhne hodnotu 130, bude nabídnuto členství v Menze. Toto testování je však možné pouze třikrát za život. Kolik přišlo uchazečů na dopolední testování a jak dopadly výsledky? Dobrý den, v rámci dopoledne se přišlo otestovat 68 zájemců a z toho máme potenciálních 22 nových členů, to znamená, ti lidé dopadli ve výsledku v horních 2%, což odpovídá IQ 130 a vyššímu. A testování je možné pouze třikrát za život a vám se to povedlo na poprvé? Mně se to povedlo na poprvé, ano. A jak dlouho jste v Menze a jaké to bylo vstoupit do členství? Já jsem členem Menzy zhruba 10 let, nevím to úplně přesně. Ze začátku jsem měla obavu, jestli to nebude nějaké divné, skupinka divných lidí, nějakých neúplně standardních. A je to naopak. Je to velice příjemné, tolerantní prostředí. Ti lidé k sobě chovají docela úctu a slušně se k sobě chovají. A je tam spousta inspirací, spousta zajímavých věcí, takže rozhodně doporučuji každému si to zkusit. A rovnou bych i řekla, že jakékoliv akce, které Menza pořádá, jsou přístupné absolutně komukoliv, kdo má chuť. Není potřeba se stát členem, nebo není to povinnost, ale klidně se můžete zúčastnit čehokoliv, co vás zaujme na našem webu v rámci kalendáře. A jezdíte takhle do škol testovat pravidelně? Nevím, jestli se dá říct pravidelně, ale naši testující zvládnou se potkat tak možná s 5 až 10 školami měsíčně. Záleží taky na zájmu těch škol, kdo nás osloví a koho zvládneme, jak si inspirovat my k tomu, aby to testování studentům nabídl. Co vás vedlo k pozvání Menzy do Českého Krumlova? Před 10 roky jsem absolvoval test IQ v Praze a v rámci svých seminářů kreativního managementu jsem se rozhodl, že nabídnu studentům něco netradičního. Chtěl jsem, aby si vyzkoušeli skutečný, pravý, reálný test IQ. Z tohoto důvodu jsem oslovil Menzu a uspořádal dnešní testování. A vy sám jste teda členem Menzy? Býval jsem, členství jsem přerušil a v současné době zvažuji, že opět se svými studenty vstoupím do Menzy jako takové. Jste spokojen s účastí na testování? Jsem velmi spokojen a již se těším, že v 15 a 16 hodin přijde široká veřejnost a obohatí řady členů Menzy. Z čeho se v rámci Menzy účastníte? Tak Menza České republiky nabízí mnoho akcí, které si dá účastnit. Já osobně pravidelně dojíždím na setkání, celostátní setkání Menzy České republiky a na různé další kempy a akce pořádané Menzou. Jsou to tedy akce jenom v České republice nebo i v zahraničí? Určitě je to, jako Menza má více skupin, která se každá o něco zajímá a ty nabízí své vlastní akce. Jsou tam i jak skupiny, které se zajímají třeba o umění v rámci České republiky, tak i ve světě, nebo třeba skupiny, které rádi jezdí do zahraničí na něco se podívat. A absolvoval jste test na poprvé? Ano, na poprvé. Jak jste při tom testu dopadl, kolik máte IQ? Tak dopadl jsem pro mě teda velice příjemně a něco kolem 172. Ty jsi napsal test Menzy, jak se po něm cítíš? No, byla to nervozita, ale jsem rád, že už to mám za sebou. A jsi spokojen s tím, jak jsi dopad? Hodně. Dostal jsem se do Menzy, tak kdo by nebyl. Sdělíš nám svoje IQ? Tak něco mezi 130 a 140. Jsi spokojená s tím, jak jsi test napsala? Jsem spokojená, moc spokojená. Jak jsi dopadla? Mám 136. Takže jsi přijatá do Menzy a máš určitě radost. Mám velkou radost. Napsal jsi test Menzy, jak se po něm cítíš a jaký z toho máš dojmy? No tak takový výsledek jsem nečekal. Dobrý pocit, cítím se chytře. Takže jsi s tím spokojený, jak jsi napsal test? Velmi spokojený. Jsem velmi spokojený. Napsala jsi test Menzy, jak se po něm cítíš? No, jsem plná dojmu.
Rozhodně to pro mě byl velký zážitek. Myslím si, že bych si to chtěla zopakovat znova. Asi tak. A připadal ti ten test obtížný? No, ta obtížnost se postupně jako zhoršovala, když to bylo jednodušší, pak to otázky těžší a těžší. Tak ty první jsem tak nějak přelítla, pak zašlo to přemýšlení a teď co tam mám napsat, přemýšlet, teď čas mi ubíhal. Já myslím, že ta časová stránka toho všeho, jakože jsme měli jen 40 minut, takže to bylo pro mě trošku kratší, já totiž díl přemýšlím, takže to bylo trošku kratší interval, ale bylo to dobrý. Takže jinak jsi spokojená s tím testem, jak jsi ho napsala, jak jsi dopadla? No, spokojená jsem. Určitě myslím, že výsledek by mohl být i lepší, mohl by být lepší, ale spokojená jsem. A prozradíš nám, jak jsi dopadla? No, tak 115, no. Tak napsala jste test menzi, jak se po něm cítíte? No tak teď, když už vím výsledek, tak určitě dobře. Vzhledem k tomu, jak dopad, ale když jsem ho psal teda, tak jsem si vůbec nevěřil. A připadlo mi to teda dost těžký. A nevěřil jsem, že by to mohlo dopadnout tak, jak to dopadlo teda. A jak jste tedy dopadl? Já nevím, jestli to chci úplně uvádět konkrétně, ale jenom bych uvedl teda, že jsem přesáhl IQ 130. A přišlo vám to spíš těžké nebo spíš lehké? No, přišlo mi to určitě těžké. A stihl jste všechny odpovědi? Ne, všechny odpovědi jsem nestihl. Posledních pár odpovědí jsem typoval, jenom jsem je prolít a typoval jsem je.